Ahoj, děti! Strana nadepsaná na 4 je zakončena čtvrtým cvičením. A tohle cvičení vy zvládáte zcela samostatně. Prosím, přerušte video, dobře si přečtěte zadání, vyřešte a potom se vraťte. Porovnáme svá řešení. Máte hotovo? Jaké bylo zadání? Nakresli tetu. Mohli jste kreslit vaší tetu, ale my jsme na téhle stránce o tetě četli. Takže my o ní něco víme. Tahle naše teta se jmenuje Ilona a má mlínek a mísu. A tahle naše teta mele ořechy. Takže teta, tak já kreslím takové ty jednoduché obrázky, tak určitě stojí u stolu na tom stole má takhle přidělaný mlínek, tady to takhle držátko, tady je ta mísa, u mlínku je klika a za ní teta točí a mele ořechy. Klidně jste mohli pod to napsat, že je to teta Ilona, nebo jenom teta, nebo Ilona. I vaše teta na obrázku mele ořechy, ano, Výborně, pozorně čtete.